Tak libero Václav Kopáček bude hodnotit dnešní zápas v Ústí nad Labem. Václave, možná škoda toho prvního setu trochu, už špatně jsme do něj vstoupili a prohráli jsme ho 25-23. To nemůžeme začít set s jakýmkoliv soupeřem, aby byl stav 0-6, to prostě nejde, to je nepřípustný. Nevím, no, prostě zase je to ten náš klasický první set. Je pravda, že jsme pak to otočili, vedli jsme asi o 3, o 4 body, ale pak zase svýma chybama jsme jim vlastně ten první set zase darovali. Je to určitě jedna z věcí, na které musíme zapracovat do play-off, přece jenom se silnějšími manšafty, než je právě Ústí, pak ten obrat z 0-1 bude daleko těžší. No samozřejmě, to jako v play-off to musíme vyvarovat a prostě pod prvního balona, my si to říkáme pořád, ale pořád je to stejný, no tak musíme to zlepšit prostě. Ty jsi tady odehrál dlouhá léta, tak určitě se sem rád vracíš. No tak samozřejmě, mám tady spoustu známých, rodinu tady mám, jsem na tu halu zvyklý, takže jsem se vždycky budu rád vracet. Měl jsi tam sám ty pár dobrých, fakt dobrých zákroků, je vidět, že se někdy vyprácí i ta fotbalová příprava. Tak to bylo spíš dílem náhody, ale hlavně jsem tam měl pár špatných zákroků a těch je potřeba se vyvarovat před playoff. Právě do playoff ještě není pořád jistý, z kterého místa půjdeme. Pokud by v tom příštím kole vyhráli favorité, tak bychom mohli jít i ze čtvrtého místa, nicméně to poslední kolo může přinést dost otazníků. Tam je celý kolo, je tam 6 zápasů, vyhrát může kdokoliv, takže necháme to, jak to dopadne, necháme to osudu. Václav, díky za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Není zač, díky. Takže dneska tady máme Piskyho, Účko, kadetů a juniorů, bohužel u nás hraje na nahrávce. Pisky, jak se ti dneska hrálo? No, tak jako chtěl jsem na to Účko, ale musel jsem nahrávat, ale nahrávalo se mi dobře. Já jsem konečně rád, že dostal taky šanci. A v podstatě nám vyhrál 2 sety, takže kdybychom ho neměli, tak by to možná dopadlo jinak, no. Ale zdálo se mi, že myslím, že to byla druhá nahrávka, že jsi měl dvoják, jak se na to díváš? No, tak to je z tvýho pohledu, rozhodčí to uznal, takže já nemyslím, že to byl dvoják. Určitě? No, určitě, nevím. Každopádně jsme rádi, že jsme dneska vyhráli a doufám, že to tak bude pokračovat. Takže Kubíku, jak ti se dělá souhra s Pazim dneska? S Pazim? Mm-hmm. Pazi je takový typ, který si o to říká v každé pozici. Dokonce jednou přiběhl na kůl a chtěl střelbu. Bohužel jsem nahrál Álovi středem. Proč jsi mi nedal střelbu?
No, protože jsem chtěl ukázat potenciál Ali na středu, protože on si to trénuje na tréninku. Aha. Bohužel nám to nevyšlo, tak budeme muset ještě potrénovat. No. Mhm, dobrý. We'll be right back.